Jsem debil, já fotím, mám vyplej foťák. A teď jsem tam měl pěkně ve okýnku.
Ty mi se nechte hry, jako když tě to nezajímá, nebo co? No tohle ta píčovina, ta mě tady opravdu nebaví, vole. A teď si dáme tu druhou, jak je to, tu ovečko. Máš, má ovečko. To snad nemyslíš vážně, jednu kravinu skončíme a druhou začneme, jo? Tak po tou skálou. Tak s ní skočku. Ty mi dávaj, dneska mi dáváte tedy, jo. Ale oni by to byli ochotní zpívat, víš? Já to máme všichni, ne? Tak... No ale prosím tě, ovečku, jo. Takovou zrůdnost, jo. Pídeč a beránka, mě to je jedno, ne? Takovou beránku. Jsem se narovnal, teď. Tak co budete hrát, chlapci? Něco. Babci z Rikatáda si dáme. No, jako něco to, no. Slyšný. Hraj jako slyšnějíc, jo. Nespí u toho. Já jsem ztratil tesantko, já nemám si hrát, moje nic bolí. To nevadí, ty nemáš. Nemáš nějaký trabanta? Nemáš nějaký prstínek. Nestojíte někde trabanta? Nemáš nějaký hrátko? Prstínek nemůžu půjčit, mám náhradní, ale... No, těm se taky dá, ale ještě volím půjčit. No, ale to je strašně veliký. Já ti půjčím kartu, jestli si jde do bankomatu. Ondoň. Zinou svoje stáda po mexické hranici. Zim se celá přece, slzy padají vese, že ty stulí mířící. Každý z nich má krásku, srdce nosí lásku, pistolnickou úbohu. Nemaj strachu ze stáda, zpívaj se do kroku. Širou se pí, koně zničí, chlapci kříčí, štěstí se na ně lepí. Rikatádo, jak tornádo, má co mě nehlavou. Rikatádo, jak tornádo, stále jízdí Ale s těmi bych našel dívku za stěnou a 12 cuců starých vín. Zahrál bych na harfu opuštěnou zimí ve svém erbu. Temný stín já počítám po tajmu, že si ten dům pronajdu, pak samým štěstím oběsím se, nazím se. To je debilně štěstí, ty vole, pak se oběsím, nazím se, vole. Potajmu. No, potajmu. Já to nevím, kde se oběsíš, to mi ne. Tak to mi nesedí hromady. Ne? Znám to leták. Dejte si zelenou, víš? Dejte mu zelenou, ať... A nebo chceš tu biskvit? Hněrou. Nebo chceš hněrou. To si nalej.